Now turn up. Takže čusličky, já jsem Psych.cz a jsme tu u hry Metinu 2 Quadcore a expneme se do 10. levelu, pokecáme chvilku při hraní a vysvětlím vám, proč jsem tak dlouho nenatáčel. Tento Metin už jsem... Jo. To je stejný. Tenhle ten Metin by neměl padat. S tím máme jenom meč plus 9. Trošku se laguje. To je trošku problém. To je jedno. Hrál jsem tento Metin. Byl jsem na něm snad 100, koupený věc JSK, ale pak jsem to nějak přestal hrát a smazali mi postavu. To je takhle. Jak je teda všem? Skupina se zavolat. Já už nechci to jedno. První nastavení hry, nastavení systému, málo, a jdeme se expnout. Mohli bychom schopnosti teď ne, teda Pčko, jestli tělo nebo mentální. Jo, jinak už máme nainstalovaný The Lost Island, takže bude znova TLčko a pláště, nemáme pláště. Jinak dropy nebudou teda na TLčku, protože jsem kamarádovi půjčil a ještě mi je nedal, takže až je budu mít, tak natočím i drop, ale teď zatím jenom s naší postavou. Teď jenom s naší postavou jakoby to děláme. Uděláme 200, bychom mohli udělat. Potom bychom s mojí další postavou mohli jít na PvPčko s někým. A druhý level. Taky PvPčko jsme tam nějak mohli hodit. Počkejte, mu nepíšu. Tigrované brnění, tady no. To ne. Zabijeme už divočáka? Jo, dobrý. Jakože nic moc, chlapci. Jdeme se asi mentální. Budeme expeller. Potom si určitě uděláme postavu. Zvon nechci. Určitě si uděláme postavu. Určitě si uděláme postavu i na PvPčko. Dáme si určitě i postavu na to. Postavu na... No, ne takhle. Fuj. Ale, Lexi. Tady to bude postava na drop, nebo spíš na XP. Potom jdeme na PvPčko. A... level 5.
Nechci, díky. 5 asi, jo. Bude PvPčko, Titan, mohli bychom o tom udělat. Potom, co byste chtěli, kdybyste udělali si šamana, ninju nebo suru, to si nějak vyberu, koho tam prostě bude víc v komentářích. A toho vyberu. Hrál jsem jak šamana, tak suru, tak ninju. Sura je těžký na hraní. A sura pro mě moc těžký na hraní. Hej, to jsou ty kameny. Jo, už si pamatuju. Tohle bude v říči nazbírat všechny ty kameny. Ty vole, už zase. Zase. No vlastně no, že jsem si sbírat já tak to je hodně. To je jedno. Já potřebuju to na... Potřebuju se... Tak můžeš nechat. Přideme si pro schopnosti. Jo. Jo. Na snídaní chceš udělat čaj? Nechceš? Nechci. Nechceš, dobře. Nechci. Tak vem si tam nějakou loupatku. Dobře. Můžeš ještě jeden ten domů, jo? Jo. Já ti budu mluvit. Jo. Jo. Dobrou. Omlouvám se, babička přišla. Tohle si... Tenhle mě to nevypadá. Dobře, říkal jsem, že tady ten bude prostě náš. Uděláme na něm max level. Nevím, jak dlouho to bude trvat. Dobře. Tak. Vybrat. Kolik jich mám? 5, 3, no, akorát. 1, 2, 3, 4, 5. Tak. Jak jsem to měl rozdělený? Tohle tady. Tohle tady. No. Tohle tady. Tak. Takže 5. level. To video by možná mohlo být ještě dneska, jinak máme 21:55. Uvidíme, jak dlouho nám to bude trvat. Jinak v popisku bude i, že jo, nový intro, který jsem teda dělal. Není jako moc tak extra, ale jo. Tak dobře, no. Tak jo, a jinak proč jsem nenatáčel? Neměl jsem čas. Teď jsem se učit, protože teď jsem na to kašlal, propadám. Ale už ne. Vylepšil jsem známky, takže teď videa už budou častěji, co? Takže se mějte a čus čus!